Not trying to be in day, not trying to be cool, just trying to be in it. Tell me, are you too? Can you feel like a wind is? Can you feel it too? All of the windows inside this room. 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your scent, just me and you. Lighting up on the run, let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. We wish you like a jacket, so do your zip. We won't got no rapids if I don't have the fins. Can you feel what the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your skin, just me and you. Lighting up on the run, let's make love tonight. Make it up, fall in love, try. Já si myslím, že tenhle duet jste oba dva potřebovali. Eliško, i přesto, že máš ráda ten song, co jsi zpívala předtím, tenhle ti sedl mnohem víc, ukázala si ještě víc, jak dobrý máš hlas, jak úžasná jsi zpěvačka. A ty, Petře... Ty, Petře, se konečně i usmál a byl vidět, že zpíváš něco, co ti třeba nevadí. A jenom bych ještě k tomuhle tomu dodal jenom takovou věc. Není to úplně hodnocení tebe jako zpěváka, ale obecně. Já mám spousta koncertů za rok a ne vždycky mám na to sílu, náladu, cokoliv, ale vždycky za každých okolností dotávám 100%. A v tom předchozím tvým vystoupení si těch 100% nedal. Já vím, že to třeba není to, co ti úplně sedí, ale jednou seš tady na této stage, máš tohle tu možnost, vždycky dělej maximum. Já doufám, že ty lidi, diváci u těch obrazovek si všimli to jsou lidi. Jsou to, že jo? Jsou no, to jsou. Někdy je fajn toho, lidi docela. Si všimnou toho, že se začínáš snažit, že tě to baví a podpořej tě tak, aby ses dostal do dalšího kola. Ano, nie je jednoduché v této soutěži působit. Na každého přijde taká nějaká chvílka, keď má toho dost a keď je toho už veľa a tak dále a tak dále. A je to aj taká psychologická záťaž, len na vás nesmie byť bohužiaľ vidno, že prestávate bojovať, čo u Petra trochu ako dnes som cítil. U ostatných ani nie, ty normálne idú do toho ringu. Nesmie skladať zbrane, máš nádhernú farbu hlasu, Peťo, a máš v rukách možno oveľa väčšiu devízu ako niektorí iní kolegovia, ktorí sú s tebou. Ale teraz ja nechcem... Máš tomu komentář? Ty říkáš díky, ale máš tomu nejaký komentář? Netreba to rozoberať.
jednoducho, cez tej kamery, vieš, ono to aj potom vidno aj v tej telke, ľudia to cítia. Eliška, ty si normálne zase si v tej svojej polohe, ktorá je pre teba oveľa krajšia, ako aj Ben hovoril, ako tá Eva Farná, ktorá tu bola predtým. Nie, že by Eva nebola pekná baba a tá pesnička. Ale ako obidvaja ste v podstate fungovali, bavíte ma, len boli tu už aj lepšie duety dnes, môžem povedať. Tak, to je všetko. Ďakujeme. Já si myslím, že vy jste podobně jako Jakub potřebovali dneska večer druhou šanci, abyste ukázali opravdu, co ve vás je, a té šance jste se dokonale chopili a myslím, že oba jste to zaspívali velice krásně. Bylo to moc pěkný, bylo to procítěný. Obzvláště velkou radost mám z Petra, protože souhlasím s mýma kolegama. Ta první věc byla taková divně odevzdaná a na to nejsem u tebe úplně zvyklý, takže tady to najednou zase si byl ty a to jsem rád a doufám, že to i ocení diváci. Totiž bylo to moc pěkný. Oni se ti snaží říct, že jsi působil trochu naštvaně, víš? No. Já musím povedat, že nevím, či si to někdo uvedomil za tými televíznymi obrazovkami, ale toto z týchto trojic bol naozaj technicky najťažší duet, aký ste mohli spievať. Je to naozaj veľmi náročná pesnička a vy ste ju zaspievali veľmi dobre. Vám tie hlasy fungovali pekne dokopy, jasne, že tam boli nejaké chyby, ale dali ste to naozaj dobre, takže môžete byť spokojní obaja. Ďakujem.